Jsem jako širý oceán. Jsem jako širý oceán. Jsem jako širý. Ahoj, víte, proč lidi rádi zpívají? Protože když zpívají, tak je to vede k ním samým. Tak cítí sami sebe a cítí svoji esenci. Cítí esenci svojí duše, toho, kdo opravdu jsou a toho, co chtějí vlastně ve svém životě přinést do tohohle toho světa, proč sem přišli. A proto rádi zpívají, protože když zpívají, tak to můžou líp cítit, můžou cítit tu vibraci svojí vlastní duše, svýho hlasu, protože hlas to je naše zrcadlo, zrcadlo naší duše. A když zpíváme ve více lidech, tak můžeme cítit a slyšet doslova tu unikátní esenci každého společně. A to je krásný zážitek, to je to, proč to většinou děláme nejvíc a nejradši. Takže já vás tímhletím chci srdečně pozvat, abyste přišli, kdo si chcete zaspívat, na můj workshop, který bude 6. listopadu 2022 na Bílé hoře. Informace máte dole pod videem a budeme spolu zpívat, rozespíváme svůj hlas, podíváme se na to, jakou unikátní kvalitu nesete právě vy a budeme zpívat společně. Budeme zpívat hlavně moje autorské písně, ale i nějaké jiné písně. A já už se moc těším, protože společná práce se zpěvem, to je veliký dar a veliká krása. Takže máte-li chuť, přijďte, moc se na vás těším. Hej, hej, já, hej, já, hej, já, hej, já, hej, já, hej, já.